Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího dílu Jdeme žrát. Dneska to bude takové trošku srovnávací video. Podíváme se na nejlevnější instantní polévku, kterou jsem našel v supermarketu, a na nejdražší a porovnáme si je. Ta nejlevnější je instantní nudlová polévka s kuřecí příchutí. Váží 60 gramů a v Albertu stojí 3,90. To znamená, že je to ta nejlevnější nudlová instantní polévka, kterou můžete sehnat. Tohle je zase to nejdražší z instantního, co jsem dokázal v supermarketu najít. A jsou to nudle na indonéský způsob s medovou sojovou omáčkou se zázvorem. Takže takhle to vypadá. Podívejte se na obaly, na porovnání. Tohle to, přátelé, stojí 39,90, přesně 10x víc než toto. Postupně si to otevřeme, ochutnáme a řekneme si, jestli má smysl platit víc. Nejdříve se podíváme na tu levnou polévku. Když si ji otevřeme a vysypeme celý obsah, tak teď vidíme takhle instantní nudle, který se nám rozpadají. Přečteme si složení. 91,3% instantní nudle, pšeničná mouka, lepek, rostlinný olej, palmový, tapiokový škrob, jedla, sůl, stabilizátory, E466, je tady nějakých 10, možná 15 Eček, regulátor kyselosti, 7,2% kořenící přípravek, který se skládá z jedlé soli, látky zvýrazňující chuť a vůni, jsou tady 3 Ečka, cukr, maltodextrin, a prostě koriandr, česnek, chili a 1,5% olejová složka, která se skládá ze sojového oleje, cibulového extraktu a kuřecího aromatu. Radši to nečtěte. Tohle to obsahuje 280 kilokalorii. Jestli tohle to jíte, tak to radši fakt nečtěte. A pojďme takhle si to nasypem, dáme tam i ten olej, ať je to přesně podle doporučeného postupu. A tohle to všechno se má zalít vodou a asi 2 minutky nechat prostě pod talířkem. Za chvilku to uděláme. Mezitím se ale ještě podíváme na indonéské nudle. To se vypadá docela zajímavě. Je to prostě v takové krabičce, jak jste zvyklí jíst čínský jídlo nebo prostě asijský jídlo. Když se podíváme na složení, nudle 60%, pasterováno, pšeničná mouka, pitná voda, rýžový olej, jedlá sůl, regulátor kyselosti, stabilizátor Ečka, kurkuma, omáčka 40%, sterilováno, pitná voda, cukr, glukozový syrup, cibule 4,5%, sojová omáčka, 4,5% zázvor, 3,1% sojový olej, jedlá sůl, sezamový olej, sojová pasta. Může obsahovat stopy arašídu. OK. Jako až na ty Ečka, což nevím, jestli jsou dobrý nebo špatný. Oni jsou dobrý Ečka, oni jsou špatný Ečka. Já se v tom moc nevyznám, prostě to ochutnáme a řekneme si, jestli je to dobrý. Každopádně nic takového ve složení, co by mě nějak zastrašilo, jsem tady nenašel. Tak. Gelitový obal. Tohle se připravuje trošku jinak než ta první verze. Normálně se to má otevřít. Tam bude omáčka, kterou smícháme s nudlema. Přečet jsem si to tady teda. A hodí se to na 2 minuty do mikrovlnky. A je to všechno, co musíme udělat. Ještě vteřinku. Kolik to má kilokalorií? Mimochodem 250 gramů. V té první verzi bylo 60 gramů, takže tohle je přibližně 4,5x větší. 138 kilokalorií na 100 gramů. Nějakých 350 kilokalorií na 250 gramů. Otevřeme. Tohle vypadá docela zajímavé, podívejte se na to. Nevím, jestli to má míst v tomhle tom, jsou tam nějaký špinavý drobky, asi nějak se mi nechce popravdě to jíst v tomhle tom. Podívejte se na ty nudle, tohle to vypadá fakt jak normální nudle, jsou takhle zabalený. A tady máme omáčku. Tak, v té krabičce se mi to jíst nechce.
Takže to hodíme normálně do misky. Voní to plastově. Tak, hodíme to takhle sem. A omáčka. To voní hodně zajímavě. Takhle si to tam nalejem. Musím se přiznat, že té omáčky to je opravdu hodně, nečekal jsem to. Zkusíme to asi trošku rozmíchat, když to asi moc dobře nepůjde. Whatever, každopádně, takhle to nějak vypadá. Vypadá to docela zajímavě, možná tomu chybí nějaký maso. Hodím tohle do mikrovlnky, tu první polévku zaliju vodou a za chviličku se uvidíme. A few moments later. Tak, 2 minuty jsou pryč a náš indonéský pokrm je hotový. Nějak se to furt nechtělo rozlepit ty nudle od sebe. A teďkonce, jak je to horký a s tou omáčkou, tak to konečně jde. Vypadá to, přátelé, neřekl bych, že nějak moc lákavě, ale teďkonce, jak jsem to všechno rozmíchal, tak to vypadá jako normální nudle, který dostanete v tajský, v čínský, v nějaký prostě asijský restauraci. Je tady spousta omáčky. Všechno to takhle krásně promícháme. Je to horký, ale už to vypadá mnohem, mnohem líp. Takhle se podívejte zblízka, jak to vypadá. Hrozně silně to voní. Cítím tam ten zázvor hrozně moc. A když to bylo v mikrovlnce, tak to bylo hrozně moc cítit. Prostě jakmile se to nagřálo, ta omáčka, tak to aroma prostě letělo po celém pokoji. To se to už vypadá docela dobře, co říkáte. Tak do smíchání, pojďme to konečně ochutnat. Pokud teď jíte, tak vám přeju dobrou chuť a držte mi palce. Takhle si to namotáme. Úplně hrozně moc si tam cítí ten zázor. Rovnou se přiznám, že zázor nemám moc rád, ale snad to nebude tak špatný v tom. Takže jdeme na to. Je to taková zvláštní chuť. A ten zázor tam je cítíte až za chvilku. To znamená, když to jíte, tak je tam spíš taková sojová příchuť. Ale po chviličce, když jste už polkli, tak asi po 5 vteřinách je cítit zázvor. Jsou to nějaký kousičky něčeho, jsem zvědavý, co to je. Asi je to něco jako cibule, ale nechme to tak. Není to špatný. Co se týče konzistence a chuti, tak ty nudle jsou docela dobrý. Chutnají prakticky stejně, jako když se je dáte v nějakým prostě čínským bistru. Takový ty obyčejný nudle. Jsou stejně tvrdý, stejně uvařený, omáčka je hodně podobná. Takže to prakticky ani nepoznáte. Hodně výrazná chuť. Jsou takový nasladlý, ale pak najednou cítíte ten zázvor, který já, jak jsem říkal, nemám moc rád a proto tyhle ty nudle u mě moc nevyhrajou. Ale celkově je to hodně zajímavé jídlo. Když si vezmeme, že to je nějakých 40 korun a je to prostě instantní jídlo, který máte v krabičce a hodíte to do mikrovlnky, tak to vůbec není špatně. Čekal jsem popravdě, že to bude horší. Pojďme tedy ochutnat tu naší instantní polévku za 3,90. Když jsem byl malej, tak jsem popravdě na těch instantních polévkách docela ujížděl. Klidně mě za to ukamenujte, ale připomíná mi to moje dětství. Taková trošku nostalgie. Vypadá je trošku obyčejnější než ty dražší nudle. Jsou to vlastně takový obyčejný kudrnatý nudle, který vonějí nějakým umělým aromatem, který má připomínat kuřecí polévku, ale nemají takovou výraznou chuť. Jsou to prostě obyčejný nudle, který nemají žádnou chuť a chuť tomu dodává to koření, který jsme do toho přidali. A ani bych neřekl, že chuť, spíš pálivost, jemnou. U těch dražších nudlí je ta chuť mnohem, mnohem výraznější. Takže pokud máte rádi hodně plnou chemickou možná trošku chuť Asie, tak si dejte určitě tohleto. Pokud za instantní jídlo nechcete dávat 4 pětky a spokojíte se s 10 krabičkama tady toho, tak si dejte klidně tohleto. Ale osobně
aby jich tohleto jídlo asi moc nedoporučoval ani, protože přece jenom, jak moc tohleto může být zdravý. Vím, že já si nemám co říkat, když jím pořád nějaký burgery a pizzy a tyhle věci, ale tam aspoň vím, co v tom je. Tady je to vždycky taková trošku záhada. Upřímně, kdyby tady nebyl zázvor, ale pro mě nějaká možná trošku zajímavější omáčka, tak by mi to chutnalo víc. Velikostně, když si to teď srovnáme, tak je to prakticky na stejné úrovni, protože ta levnější instantní polévka nasákla vodu. Výběr ale radši nechám na vás. Proto mi do komentáře napište, co byste si vybrali vy, jestli byste si koupili levnější instantní polévku anebo ty dražší nudle. A také mi klidně napište svůj názor na podobné jídlo. Pro dnešek je to všechno, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte jako vždycky na palec nahoru. Pokud se vám to líbilo hodně, tak se mě klidně podělte na Facebooku s kamarády. Díky moc, že jste se dívali a budu se těšit u dalšího videa zase. Ahoj.